Za pár okamžiků zahájíme letošní mistrovství České republiky v dog dancingu. Pokud patříte mezi milovníky psů, pak právě pro vás je vyhrazeno následujících 15 minut, během nichž se ohlédneme za mistrovstvím České republiky v psí disciplíně zvané dog dancing. Republikový šampionát se uskutečnil v hale tělovýchovné jednoty Spoje na pražském Žižkově a účastnili se ho ve dvou vypsaných divizích 40 týmů. Jen pár týdnů před touto vrcholnou domácí akcí se někteří soutěžíci vypravili na mistrovství světa v německém Lipsku, kde česká výprava zaznamenala nejeden úspěch. To ostatně potvrzuje i vedoucí ekipy Alena Balcarová, která při pražském meetingu vykonávala roli hlavní rozhodčí. Tak asi největším úspěchem bylo, že se Alena Smolíková umístila na druhém místě ve freestylu, takže se stala vícemistrem světa. A Vanda Gregorová se umístila na třetím místě ve heelworku, takže se stala vlastně druhým vícemistrem světa v heelworku. A zároveň naše týmy se umístila na druhém místě v heelworcích. Které z účastníků mistrovství světa budeme moci vidět tady v Praze? V podstatě poměrně hodně účastníků, ať už zmiňujeme Vandu Gregorovou, Alenu Smolíkovou, Petru Pražákovou, Irenu Ištvánkovou, Anešku Strachovou a Kačenku Dohnalovou. Tak se pojďme podívat nejen na ty nejlepší z nejlepších. Začínáme kategorií Heel World to Music, a to konkrétně Irenou Ištvánkovou z Border Collie Mystic Lailou Aibarou, která při samostatném mistrovství republiky Border Collie vybojovala stříbro. Připomeňme, že v divizi Heel World to Music musí pes předvést většinu cviků u nohy psovoda. Stejně jako při volné sestavě se hodnotí provedení, technická úroveň, hudba a interpretace. Samozřejmě mohou přicházet různé srážky, a to konkrétně za štěkání, kňučení či poštěkávání, dále za manipulaci se psem nebo v případě, že pes není zcela zdravotně v pořádku. Irena Ištvánková sice žádnou bodovou srážku neobdržela, ale přesto tentokrát její výkon v heelworku na žádnou medailovou pozici nestačil a musela se spokojit se 6. místem. I když toto mistrovství České republiky bylo otevřené pro všechna plemena psů, ve startovní listině převládali border collie. Každý zástupce jiné rasy pak byl pro diváky velkým oživením. To platilo i v případě Šimony Drábkové s dobrmankou Karen Antis. Ta si svoji sestavu musela odtančit až na úplný závěr, neboť Karen zrovna v té době hárala, a tak by svojí přítomností mohla ostatní psy rozptylovat. Trojici rozhodčích, kterou tvořili vedle Aleny Balcarové, Alexandra Vávrová ze Slovenska a Anja Christiansen z Dánska, se vystoupení této dvojice velmi líbilo a ohodnotili ji 63 a 8 desetinami bodu, což bylo o téměř 1,5 bodu více než v případě Ireny Ištvánkové. Šimona Drábková tak skončila s Karen na 5. řádku výsledkové listiny. Těsně pod stupni vítězů zůstala Alena Smolíková s Ave Some Cairo Crazy Fellow, čímž vylepšila své umístění z mistrovství republiky Border Collie. V něm se zhruba o měsíc dříve musela spokojit se 6. pozicí. Tentokrát dostala 67,3 bodů. Přes 70-bodovou hranici se přehoupla o více jak jeden bod Hanna Maršálková z další Border Collie Derry the Guardians of Albion a mohla se tak radovat z bronzové příčky. Tato sestava je to trošku ostuda, ale byla připravovaná ani ne 3 týdny. A bylo to taková trefa do černého. Petra Pražáková s Elianou Devon Exe je úřadující mistryní České republiky v Heel World to Music mezi border colliemi. Nejlepší v rámci zástupců tohoto plemene zůstala i při mistrovství všech plemen. V celkovém pořadí ovšem 73,5 bodů stačilo jen na pomyslné stříbro. Já jsem absolutně spokojená. Roxinka šla tentokrát nádherně, já jsem absolutně spokojená. Nemám na to vůbec jako slov, ještě když jsem nastupovala, jak se mi klepaly kolena, jak jsem byla šťastná, že jsme to takhle krásně odtancovali a že jsme to dostali takhle vysoko a krásně jsme dostali 2. místo, super. Vanda Gregorová s All That Brandy Gentlemate jsou v dog dancingu doslova legendami. Do mistrovského závodu, jehož byla Vanda současně pořadatelkou, nastupovala se svojí fenkou v pozici velkého favorita.
Nejen, že má již medaili z letošního světového šampionátu, ale národní mistrovství společně s Brandy vyhrála 9x. Letos doufala, že se jí to podaří po desáté a bude tak moci ve velkém stylu zakončit sportovní kariéru své takřka 11leté psí partnerky. Poprvé s ní startovala na mistrovství republiky, když jí bylo 18 měsíců, proto jsme se nemohli nezeptat, jak Vanda Gregorová vzpomíná na společné začátky. Vzhledem k tomu, že už je to dávno, tak si to až tak přesně nevybavuju, ale Brenda, ona byla vždycky taková rozvážná, ale vždycky se mi s ní cvičilo moc dobře a to pořád zůstalo, tenhle pocit. Vanda Gregorová dokázala, že je v této disciplíně skutečnou hvězdou a její výkon z Brandy rozhodčí ohodnotili 76.4 bodu, což znamenalo suverénní vítězství. Jak byste porovnala boje o mistrovské tituly v rámci té vaší sportovní kariéry? Kdy to bylo opravdu náročné a kdy naopak bylo naprosto snadné vybojovat mistrovský titul? No, tak kdybych to porovnala, to já se asi můžu považovat téměř za pamětníka v tom dogdancingu, tak určitě dřív to bývalo snadnější, teď rok od roku ta konkurence je větší, když to vezmu i z hlediska třeba mistrovství světa nebo Evropy, tak to šlo hodně nahoru, opravdu hodně nahoru za poslední 4 roky se ta konkurence hodně zvýšila. Tak to byly Heel Work to Music a nyní se již pojďme věnovat volným sestavám neboli freestylu. V této divizi závodilo 20 dvojic. Velkou pozornost na sebe strhl jediný muž na startu, Pavel Schiller s australským ovčákem Antigone Makadou. Bohužel se nevyhnul drobným srážkám bodů a jeho skóre 43,7 bodů stačilo jen na 16. místo. Z malých psích plemen zaujal maltéský psík jménem Ori Práchenka, s nímž vystupovala Markéta Suchá. Jejich společná sestava na hudbu ze seriálu Cirkus Humberto byla velmi pěkná, ovšem Ori dostal srážky za štěkání při vystoupení a necelých 50 bodů pro ně znamenalo 15. řádek výsledkové listiny. Důkazem, že se dogdancing dá dělat na nejvyšší úrovni i s křížencem, je Sandy. Jeho majitelka Vanda Říhová si s ním připravila velmi zábavné vystoupení složené hned z několika hudebních podkladů, které se divákům velmi líbilo. Známky od rozhodčích ovšem nebyly úplně nejvyšší a 51,3 bodů stačily na 14. místo. Toto je již Monika Zapletalová z Aphrodite Maybe Simple Elegance, úřadující mistryně republiky ve freestyle mezi border collie-my. Jak se ovšem říká, každý den není posvícení a po drobných bodových srážkách Monika z Aphrodite skončila na šampionátu všech plemen 6. Nejvyšší známky tato dvojice dostala za hudbu a interpretaci. Až 3,5 bodů je možné získat za interpretaci hudby, přičemž sestava by se měla řídit dynamičností a plynutím hudebního doprovodu. Stejný počet bodů je možné získat za sestavu správně vytvořenou na hudbu. Členění sestavy musí odpovídat i členění skladby na jednotlivé hudební fráze. Důležité je také načasování cviků do hudby. Rytmus vybrané hudby by měl odpovídat rychlosti a rytmu psa. Pokud se to povede, může soutěžící obdržet za načasování až 2 body. Maximálně 1 bod se pak uděluje za kostým, který zvýrazňuje pojetí skladby. U vystoupení Anežky Strachové z Čipsiček Bartova Lípa, která skončila s bezmála 70 body 5., si pojďme říci, co vlastně rozhodčí na sestavách do dancingu hodnotí v rámci technické úrovně. V té jsou 3 body udělovány za rozsah pohybů, dále za stupeň obtížnosti a výkonnostní stupeň s ohledem na plemeno a v neposlední řadě i za choreografii, u níž rozhodčí sledují rovnováhu, strukturu a design skladby. Poslední 10. bod u technické úrovně lze získat za využití prostoru. Sestavu je totiž potřeba rozvrhnout v celém tanečním prostoru.
No a když už jsme otevřeli okénko do způsobu hodnocení sestav dogdancingu, tak si u čtvrté umístěné Terezy Slovákové z Border Collie jménem Aiko řekneme něco o provedení. Velký důraz je kladen na rychlost reakce psa a přesnost pohybů. Pokud zároveň sestva plyne bez výkyvů, tak můžete obdržet od rozhodčího až 3,5 bodů. Stejná maximální známka je udílená za partnerství. Musí být vidět vztah a koordinace vystupující dvojice. Ze vzájemné spolupráce by měla vyzařovat radost. To všechno ovšem také musíte vzládat jen s nenápadnými posunky, které jsou navíc zakomponované do pohybů, aby šly co nejméně vidět. Pokud se vám to nepodaří, můžete přijít až o 2 body. Poslední bod, který lze za provedení získat, je za vhodnost sestavy pro široké publikum. Pozornost přitom musí být zaměřena na psa. V pozici poučených diváků se tak nyní můžeme plně soustředit na výkony nejlepší trojice v divizi freestyle. Bronzovou trofej vybojovala díky zisku 71,4 bodů Irena Ištvánková s Mystic Lailou Aibarou, která byla při letošním mistrovství Border Collie druhá. Užila jsem si to, protože v mém stavu to bylo takový hezký zakončení vlastně před porodem a ještě zároveň sezóny 2017, takže jsem si to fakt užila, bylo to moc fajn. Pohoršení o jednu příčku jí rozhodně nemrzí, neboť v jejím požehnaném stavu odtancovat 2 sestavy během jednoho dne nebylo vůbec snadné. Na konci dne tak z ní vyzařovala spokojenost. Mezi dlouhým zástupem Border Collie, které ve freestylu figurovaly v top 10 na 7 pozicích, vynikla Bella from Bohemica Land, která je plemené havanský psík. Společně s Kateřinou Dohnalovou předvedli v rytmu swingu úžasné vystoupení, které diváci odměnili bouřlivým potleskem. Rozhodčí jim přidělili 72,6 bodů, které pro ně znamenaly skvělé 2. místo. Jaké je to cvičit s malými plemeny? No, je to poměrně náročný, protože já nejsem si na to zvykla, tak jsem na ní vlastně převážně víc šlapala, než že bychom nějak cvičili, a hlavně všechny cviky začínám dole, jako ohnutá na zemi, a vlastně postupně se musím narovnávat. No. To je ten velký rozdíl. Druhá byla ve freestylu nejen Kateřina Dohnalová, ale také Alena Smolíková z Border Collie Action Jerry Malina Gang. Nebylo to ovšem na mistrovství České republiky, ale na mistrovství světa. Dalo by se tedy říci, že národní šampionát nemohl mít většího favorita. Jasné to však předem nebylo, vždyť stejná dvojice krátce před odjezdem do Lipska na světové klání skončila při republikovém mistrovství Border Collie až 3. Svoji formu však dokázala Alena skvěle načasovat a vydržela ji až do samotného konce sezony. Díky zisku 77,3 bodů svým soupeřům utekla o pořádný kus a zaslouženě tak získala mistrovský titul za rok 2017. Nedá se říct úplně, že bych to očekávala, protože Jerinka není jednoduchý pejsek, ona je schopná někdy předvíst výkon, že je právě druhá na mistrovství světa, a jindy je třeba schopná předvíst výkon, že skončí třeba někde v polovině startovního pole, takže není to s ní úplně jednoduchý a nikdy s ní není jakoby jistý, že zacvičí dobře. Na závěry jsme požádali o krátké zhodnocení slovenskou rozhodčí Alexandru Vávrovou. No, v České republike rozhodujem prvýkrát. Minulý rok som tu súťažila a tento rok ma pozvali rozhodovať a je to pre mňa naozaj veľká čest, lebo toto je šampionát veľkej úrovne. Které funkci dáváte větší přednost? Funkci soutěžícího anebo rozhodčího? Funkcia rozhodčího nie je veľmi obľúbená a nesie to za sebou veľkú zodpovednosť, hlavne keď sa rozdávajú tituly. Takže tá funkcia toho pretekára je taká ľahšia, že vlastne človek zodpovedá iba sám za seba. Co říkáte na účast? V podstatě jsme viděli 40 startů. Účast byla úplně úžasná. V Hilvorku to byl tento rok vlastně rekord v Česku. A samozřejmě české týmy jsou evropská špička v dogdancingu, takže bylo skvělé jich dneska vidět všetkých pokope. Vyhrazených 15 minut pro reportáž z mistrovství České republiky v dogdancingu uteklo jako voda. Pokud se vám tato psí disciplína zalíbila a chtěli byste ji se svým psem vyzkoušet, není nic snadnějšího.
Vždyť tento sport se dá trénovat třeba doma v obýváku. A pokud budete pracovat pod dohledem zkušeného trenéra, tak se třeba již v roce 2018 potkáme na některých ze závodů pořádaných Dog Dancing klubem České republiky. Naschledanou.